Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači, zdraví vás Svítek. Na Svobodném vysílači máme kousek po 19. hodině. Jsme rádi, že jste se k nám připojili, že jste si nás naladili. S námi zůstanete po dobu další hodiny až skoro 90 minut. Pandemie koronaviru vypukla tak nečekaně, že mnohé z nás svou prudkostí překvapila. Ovšem po odeznění prvního náporu jsme se začali rozhlížet a to, co jsme viděli, nám na klidu rozhodně nepřidalo. Jak už víme, detektiv Zbyněk Prousek se věnuje lovu šmejdů nejen jako hobby, ale i svou dlouholetou profesi. Koronavirus je totiž unikátní tím, že nenapadá jenom naše tělo, ale také naší morálku. Kdyby byla úmrtnost například 90%, lidé by se snadno spojili ke společnému postupu. Ale když umře nebo zůstane postižený jen asi každý desátý, má každý slušnou šanci, že právě on to nebude. A některým to začne v hlavě šrotovat, co by na to mohli trhnout. Koronavirus je závažná pandemie, ovšem co je závažnější pro mnohé z nás jsou šmejdi, kteří se i na tomto lidském utrpení, obavách a strachu rozhodli cynicky vydělat a volí si k tomu různé důmyslné metody. A já už tady přivítám u nás, nevím, tady po několikáté, tuším po deváté, přímo osudově, tady přivítám vlastně Oda na radosti devátá, jsem to trošku zvrtal, to nevadí. Přivítám tady Zbyňka Prouska, lovce šmejdů, detektiva Zbyňka Prouska. Zbyňku, vítejte u nás. Já vás zdravím, dobrý den. Vy jste zhruba před rokem začal sbírat podpisy do petice, která vybízela politické strany k tomu, aby se začaly více věnovat organizovanému zločinu z pozice takzvaných šmejdů. Šmejdi jsou, to už jsme si pověděli v našich minulých pořadech, v jejich četných částech, souhrnná kategorie, protože šmejdy můžeme najít v mnoha odvětvích hospodářství, ať malé vykutálené šmejdy, kteří spekulací s půdou nebo přepravou a přeprodejem zboží přišli k penězům, anebo velké drbany, skutečně ty velké ryby, kteří v organizovaných podvodech jedou ve velkém. Ovšem jejich právníci a advokátní kanceláře jejich biznis za tučnou provizi bedlivě střeží, aby se všechno pohybovalo v mezích zákona, byť na samotném okraji. A právě těmto šmejdům jste se v dané petici věnoval. Zkusme si na začátku prozradit, k čemu vlastně vybízíte politiky, co konkrétně po nich chcete, co si vůbec dovolujete po nich chtít, vyrušovat je z jejich práce. Případně, jaká řešení jim ze své praxe nabízíte v dané petici? Tak já se teďka musím zasmát, byť jsem to držel, než domluvíte, protože bylo to takový hodnotný, co jste říkal. Nicméně jdeme k tématu. Já bych jenom tady vás opravil v tom, že ta petice byla koncipovaná právě, aby byla taková jakoby trošku atypická, aby tak trošičku i provokovala tu naši politickou, ty naše politické elity. To znamená, že jsem do ní nezbíral podpisy zcela záměrně, když bych pochopitelně nějaký podpisy získal, ale využil jsem petiční zákon a podal jsem petici sám za sebe. Celá řada občanů si myslí, že to není možný a dokonce v tom jsou někdy i tak trošičku utvrzovaní. Já ale jsem taky byl tomu, že to není možné vlastně, takže je možné sám za sebe podat ano, petici. Ano, zákon to připouští a petici může podat i sám jeden jediný občan. Tak má potom trošičku jinou váhu, než řadová nějaká stížnost nebo žádost a trošičku jinak se s tím musí manipulovat. Takže proto jsem využil tady ten institut. Dokonce se tady přiznám, nebo ne přiznám, ale rozšířím tady informace o to, že dokonce i z poslanecké sněmovny mi podatelna to odpověděla v tom smyslu, že moje stížnost bude postoupena tam a tam. Takže jsem si musel podat stížnost na stížnost. A následně teda jakoby se dočkal ne omluvy, ale zadosti učinění, že teda opravdu jsem byl vyrozuměný petičním výborem poslanecké sněmovny a s tím dokumentem se manipulovalo jako s peticí. Takže petici může podat jeden občan, doporučuji to, je to daleko lepší a výhodnější forma nějakého podání, který opravdu má nějakou důležitost a považuji to za ideální v tom, protože pokud tou peticí chceme řešit zájmy někoho jiného, tak mi to připadá jako nejvhodnější dokument. Pokud si řešit nějaký svůj osobní problém, tak je to něco jiného, ale já tou peticí řeším, se snažím nebo žádám o řešení problému, ke kterým ještě budeme mluvit, pochopitelně.
ale takže si myslím, že tahle ta forma je naprosto ideální a já jsem s ní svým způsobem spokojený. Takže to je na ten úvod. A jinak ta petice měla být vlastně jakýmsi takovým apelem k systémovému řešení podvodu toho šmejdího biznisu. A takovou ústřední myšlenkou té petice, která jenom ještě předesílám, že má vlastně, budeme říkat, včera měla roční, to nebudeme říkat, měla teďka roční výročí, tak taková páteř bylo, aby se opravdu začalo rozlišovat mezi tím, co je to podvod a mezi tím, co je to nějaká nekalá obchodní praktika. Protože víte dobře, a našim posluchačům, to jsem to už taky opakovaně říkal, že je třeba rozlišovat zrno od plev. To znamená, že je třeba rozlišovat, co je sofistikovaný podvod a co je nekalá nějaká obchodní praktika, čili rozdíl, jak jsem vždycky říkával, jestli řezníkovi smrdí maso, anebo jestli nás tady nějaký gang organizovaně okrádá naše obyvatelstvo plošně, promyšleně, tak jsme někde úplně jinde a já proto říkám, že jsme v zóně organizovaného zločinu. Čili zákon rozlišuje striktně rozdíl mezi těmito dvěma kategoriemi zločinu i v oblasti postihu třeba, co je nekalá obchodní praktika, co je podvod? Zákon o ochraně spotřebitele přesně, jak bych to řekl, je tam přesná dikce toho, co je to nekalá obchodní praktika, je to pochopitelně udělaný tak, aby to bylo na hraně toho, co je to podvod. A protože se potom dostáváme k náhledu na problém stran naší justice a policie, tak pochopitelně naše justice a naše policie si vybere vždycky to, kam to hodit, čím směrem dolů a ne se práce chopit. Ale to se k tomu se ještě, dostaneme, abych neodbočil od ty petice. Musíme obeznámit, co je obsahem té petice tedy. Takže pojďme k tomu, co je obsahem. Já to jenom, ta petice není nějak dlouhá, má v podstatě tři listy. Snažil jsem se, aby byla věcná, konkrétní, aby vystihovala celý ten problém. A já teďka teda jenom bych, mám tady před sebou tu petici, protože jsem věděl, že o ní budeme mluvit, tak jsem si připravil a jenom tady jsem si potrhnul takový, jak bych to řekl, v úvozovkách klíčový slovíčka, který si myslím, že by bylo dobrý prostě o nich pár slov tady říct. Jedna věc je teda, jak jsem říkal, že v té kostře té petice, že tím mým požadavkem je, aby se naši politici nebo vůbec zákon, celá ta státní moc zabývala tím problémem systémově. Já to slovíčko zdůrazňuji, považuji ho za velmi důležitý, protože různý takový, já tomu říkám, politický špunty v minulosti už tady byly, ale výsledek je takový, že šmejdí bezmála 20 let. 20 let poškozují naše obyvatelé, 20 let je jim to tolerováno, to znamená, že něco je tady špatně. A to něco je právě to, že se vždycky tento problém, jakoby, ať už netroufám si říct, jestli úmyslně nebo nedbalostně, spíš asi to nedbalostně, nějak překryl, hodila se na ně nějaká deka, ale tím se problém nevyřešil, čili bazíru na tom slovem systémově. Potom další taková je taková bych řekl, taková kost ty páteře, tak je, že ten šmejdí biznis je v podstatě nedůsledně a povrchně potíraný organizovaný zločin. To je už to, o čem jsme se teďka tady v úvodu bavili, že prostě se věci se mají nazývat pravými jmény a tady si myslím, že šmejdi se pravými jmény nezajímají. Potom je tam v petici zmiňuju to, že tady ten biznis zákeřný a nemilosrdný se svým způsobem rozmáhá. Čili místo, aby ustupoval, tak se rozmáhá a já v tom rozmáhání vidím taky takovou, bych řekl, jak říkají právníci, velkou společenskou nebezpečnost. Dalším bodem té petice je rozbor, stručný rozbor, spíš taková zmínka. Rozborka zborka, přesně tak, jak říkáte. Mělnické šmejdí chobotnice, to je možná doslova rozborka zborka, protože tam rozebírám a zase sbírám dohromady. A používám v té petici jako názorný příklad, který, kdybychom to trošičku teďka pro pochopení přehnali, tak by se mohl by sloužit jako učebnicový příklad, co to je právě šmejdí gang a proč ty šmejdy já vidím jako organizovaný zločin a na tom příkladu toho mělnického gangu, ty mělnický šmejdy chobotnice, jakoby v té petici prokazuju, proč je to organizovaný zločin. A zase vám ještě k tomu doplním a dodám, že s odstupem času, protože ta petice má roční výročí, vám můžu říct, že doposavat mi nikdo nebyl schopný tu moji teorii vyvrátit. Další takový obratel v té páteři je za prvé ten rozmach a za druhý
to rozrůstání se, to znamená, tím mám na mysli ty formy a způsoby, že když si tady jsme měli nějaký šmejdí, jejich kolebkou byl mělník a to byli šmejdí předváděcíma akcema, v podstatě mělnický gang vůbec tady tu formu biznisu nějakým způsobem rozjel a pak na ní dále stavěl a zdokonaloval ji, čili to šmejství, proto říkám, že má kolebku v mělníku, konec konců připomeňme jenom na to firmy Beck, jo, známe z písmenka BECK, čili já tomu říkám firmy typu Beck, ono jich bylo několik. A tak je, to jsou takové ty pravý začátky někde v roce 98, 99 a tak dále. Tak dále. Čili to je to rozrůstání o ty další způsoby. Já tady zmíním třeba jenom podvody s čističem, a zase s vámi budu říkat podvody s čističem a vody, podvody se zdravotníma službama, falešní výhry, falešní řemesla, strojky, břity, madrace, deky, přikrývky, to všechno, ale už nám tomu přibyli šmejdy, kteří se vydávají nebo působí podvody pod maskou operátorů telefonních, který působí podvody pod maskou poštovních úřadů nebo vůbec pošťáků, který působí podvody pod maskou mailů, mailovou komunikaci a tak dále, tak dále. Čili tím si říct, že pořád jakoby to chci, aby tam bylo vidět, že musíme rozlišovat taky, co je to podnikání a co je to úplně nový fenomén kriminality nebo fenomén hospodářské kriminality, a to je hraní si na podnikatele. Jo, když je to něco, kdyby si dneska uniformu na sebe koupil, bych si někde v bazaru uniformu hasiče a říkal bych, já jsem hasič, ale to není pravda. A tohle to přesně dělají podvodníci, oni si prostě zřídí ičo a pak říkají, já jsem podnikatel a snaží se dostat do úplně jiného režimu, než je ten klasický režim z první republiky, čili trestní právo. A další věc je, která je tady na té míře nebezpečnosti se podílí a do té petice se také promítá, tak to je to, že nám tyhle ty podvodníci pořád víc a víc pronikají do něčeho, čemu se dřív říkalo veřejné sdělovací prostředky. Čili využívají čím dál více internetu, využívají časopisy, k tomu se taky ještě dostaneme, využívají různé oficiální telefonní linky nebo dokonce rozhlasové vysílání. Čili je tady zase ta nebezpečnost, protože ta plošnost toho působení je veliká a zároveň na druhé straně je tam obrovská anonymita. To je celkem každému našemu posluchačovi jasný, že za internet a tak dále se schová skoro každý. Je to něco úplně jiného jako předváděčka, kde v podstatě pachatel a oběť je si v tváři, takzvaně v tváři tvář. Potom tam zvláštní další takový velký obratel, ty páteře, ty petice, tak věnuju právě tomu nejnovějšímu fenoménu, nebo v té době, před tím rokem, nejnovějšímu fenoménu, a to jsou takzvaný časopisoví šmejdi. Já tady zase jenom zmíním, nebudu to rozpitvávat, čas běží, že existuje celá řada časopisů, nejagresivnější je takový časopis TV Magazín, který vydává vydavatelství Labe Media, a Vltava Labe Media, a zejména v tomto časopise vychází takzvané časopisové šmejdství, můžeme to tak říct, pracovně, čili to jsou inzeráty, které zase působí na ty nejslabší, čili na nemocní, invalidní lidi a tak dále, a vnucují jim nějaké zázračné preparáty, zázračné léky a tak dále, A ještě bych tady zmínil, že těch časopisů je pochopitelně víc, aby nás jenom neostočil z toho, že jenom ten TV ano, magazín. Ano, to je jako jeden příklad, ano. Už to bude stručnější, to jsou ty časopisoví šmejdi, jo, potom tam je, že tam zmiňuji, aby se tak zmiňuji také nutno zabývat se tím, kde končí peníze z toho šmejdího biznisu, protože naši živnostníci, naši podnikatelé jsou tlačeni tomu, aby měli režim EET, aby platili daně, aby prostě koupili propisovačku, objevila se účetnictví. A tady je skupina lidí, která v podstatě úplně se vymyká českému právnímu řádu a ten stát se doposavat tvářil, jako by tady nebyla. To znamená, tady máme obrovské úniky na Seychely a tak dále a tak dále. Tady máme obrovské úniky peněz, protože všechny ty tržby, ty inkasa, z toho šmejdího biznisu jsou víceméně cash a končí v kapsách konkrétních lidí, a to nejsou částky 100 korunový, ani 1000 korunový, to jsou miliony, ne miliardy,
a my jako ten stát se k tomu tváří, jako když ti peníze nepotřebuje, jako když ti peníze nechce a jako když ti úniky, a to nejsou daňový úniky, to by byly podnikatelé, kdyby to byly daňový úniky, my tomu musíme říkat výnosy z trestné činnosti, jako když ti výnosy z trestné činnosti, které by mohly být přínosem do státní pokladny, jako když ten stát to nezajímá a budeme to tedy těmto zločincům, těmto krysám tolerovat. Tak to je také jeden z těch obratlů toho, co tady říkám. A zároveň to potom zakončuju tím, že to má, že všechny ty chování mají za důsledek nedůvěru občanů ve stát, nedůvěru v policii, nedůvěru v justici a tak dále, tak dále. A že jediný východisko je tady z toho cesta trestního řízení, čili chytit, jak se říká, i zadržku, prostě pozavírat, v rozsudkách jim dát ideálně peněžité tresty, současně uložit povinnost náhrady škody ty oběti, aby ta oběť byla, aby se dočkala skutečných peněz, a ne to dělat tak, jako to dělá režim České obchodní inspekce, protože to je naprosto plítká činnost, která tady sice 20 let bojuje, ale je to něco, jako všichni známe, ten velký chod, jak bojoval s těma větrnýma mlýnama, čili Česká obchodní inspekce nám tady za naše peníze, peníze našich poplatníků, draze úřaduje, hrdině ukládá honosné pokuty, ale kdybychom se zeptali, kolik z těch pokut je potom vybráno do státního rozpočtu, tak bychom možná splakali, tak se říká, nad výdělkem. A pak je tam pochopitelně celá řada ještě dalších podrobností, ale myslím, že nemá teďka cenu s tím zdržovat, že to podstatné jsem řekl. To znamená, že to byl obsah té petice, kterou jste v podstatě sepsal a podal sám za sebe, nikoli v rámci sběru podpisů, ale sám za sebe do podatelny Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Bylo to před rokem, teď tedy slavíme, pomyslně nikdo to neslaví, nikdo nezapíjí, protože ani zapíjet není co v podstatě, protože ta práce teprve nás čeká, ale slavíme de facto metaforicky roční výročí podání této petice. Prozradili jsme si tady veškeré její části od té krční páteře, postupovali jsme dolů po těch obratlích až po bederní páteř. Já doufám, že ta petice neskončí ještě v nižších částech těla, než je ta bederní páteř. Já tady přihodím ještě jednu statistiku ohledně daňových rájů, protože to se mi zdá celkem příhodné právě v tento okamžik zmínit, ale ještě před písničkou. Počet českých firm, které jsou ovládané z takzvaných daňových rájů, bylo v roce 2017, ono to je v roce 2018-2019 stejné, plus minus. V roce 2017 těchto firm bylo zhruba 13 tisíc, v roce 2015 těch bylo 13 500. A není to pouze Kypr, Kajmany, Seychely, Bahamy nebo Jersey a tak dále, ale třeba překvapivě Namíbie, Samoa nebo americké Panenské ostrovy. Tam všude nebo odtud jsou ovládané firmy, kam mizí peníze, miliony, miliardy peněz z České republiky. Takže to je docela podstatné, si myslím, zmínit. Vy jste tu zmínil hra na podnikatele, někdo si založí ičo, hraje si na podnikatele. My třeba tady na Svobodném vysílači si hrajeme na rádio. Možná taky to někdo takhle může brát. Každopádně ještě před písničkou dovolte mi takovou malinkou skepsi, kterou vůči peticím mám, protože těch peticí už bylo přece jenom dost a dost. Je to takový systémový nástroj kontrolovaného hněvu obyvatel, kteří v dobré víře lidé něco podepíšou a jdou domů s pocitem zarosti učinění, jak pro tu demokracii něco konečně pořádně udělali. Ale ve finále petice není pro politiky povinná k zapracování legislativních změn do novel zákonů, ani ta, kterou v podstatě podává jako jednotlivec člověk sám za sebe, může představovat cosi jako poradní záležitost, nikoli jako směrodatnou záležitost, kterou jsou poslanci povinní zapracovat do zákonu. Takže já jsem k podobným peticím značně skeptický, ale třeba mě vyvedete z omylu, co se za ten rok, pokud to tedy shrneme, co se za ten rok změnilo, čím konkrétně tato petice inspirovala politiky poslance k většímu postihování organizovaného zločinu, takzvaných šmejdů. Abychom si udělali takovou čáru před rokem, nemyslím před rokem 89, těch čár už bylo dost a ta čára evidentně moc tlustá nebyla, ale čáru před rokem, jakýsi mezník a teď nebo dnes, co se změnilo? Zkusme to rozstřídit třeba i na jednotlivá ministerstva, abychom si v tom utvořili pořádek. Ministerstvo zdravotnictví, to jsou ti časopisoví šmejdi, ministerstvo průmyslu a obchodu, to ono se to v podstatě prolíná s těmito šmejdy, novými kategoriemi. Jeden z našich minulých pořadů o tom pojednával. Máme tedy nějaké hmatatelné výsledky, co se z doby tedy podání té petice dodnes změnilo konkrétně? Tak já vás asi překvapím, protože jsem byl překvapený, nebo postupně jsem, nebyl to řekl, byl takovým souborem dílčích překvapení, jsem byl pořád překvapován, to je takový zajímavý sousloví, ale abych to řekl trošku seriózně, mě to opravdu svým způsobem překvapilo, protože
Já mám ten, nebo jsem do podání té mý petice měl názor s váma naprosto totožnej, že prostě petice je v podstatě kus papíru, přesto akorát víme, co se lidem nelíbí, ale nejsme povinni řešit. Já jsem i tak nějak počítal, že s tou mojí peticí bude naloženo takřka obdobně, ale můžu říct, a s radostí to říkám, mám to radost, že tomu tak nebylo, buď jsem měl štěstí, anebo už je ten problém opravdu tak očividný a tak prostě provokativní, že prostě už je opravdu asi i ty naše elity vnímají, že prostě se s tím problémem těch podvodů asi opravdu něco dělat musí. Nicméně, abych to vzal nějak trošku věcně a chronologicky, tak tu petici jsem podal v dubnu a následně na to jsem byl pozván do poslanecké sněmovny, kde jsem před konkrétní skupinou poslanců, přiznám si, že teďka teda nevím ty jejich jména, bylo jich tam asi 5 pohromadě. To byl nějaký konkrétní výbor, přímo výbor poslanecké sněmovny? Ano, to byly členové sněmovny, tak se mi představovali, tak oni si představili pochopitelně jménama, plnýma titulama a tak dále. Ale já jsem ale myslím, způsob... jaký výbor to byl? Ale... byl hospodářský výbor nebo jaký výbor to byl? To byl petiční výbor. To byly členové petiční výbor. Rozumím. Takže ono to jako mělo svoji logiku. Já jsem podal petici, pozvali si mě teda členové petičního výboru. Tam jsem prostě jakoby řekl teďka v uvozovkách jako u maturity obhajoval tu svoji petici. Podle mě to mělo být o tom, že to měl být takový filtr, prostě jestli jsem to vůbec psal asi já, to na mě tak působilo. A jestli tomu problému rozumím, jestli prostě to neplní jenom nějaký politický zadání nebo nějaký jiný zadání někoho a tak dále, to nebudu rozpitvávat. Nicméně prostě si myslím, nebo dneska už můžu říct, že vím, že tady tím kolem jsem prošel, si myslím asi za výbornou. Měl jsem z toho pocit a dneska můžu říct, že se to povedlo, že jsem tady ten výbor přesvědčil o tom, že o ty problematice, o ty kostře, ty petice. Následně jsem potom jednal s paní profesorkou Válkovou ohledně tady toho, kde jsme rozebírali ještě nějaké konkrétní podrobnosti, zejména teda se paní Válková, to zase říkám přes veškerou kritiku, která na ní občas padá, já lidi beru podle výsledku práce a beru lidi věcně, že je to Petr nebo Pavel. Takže ještě jako tu novinářů, ano. Nebudu rozmazávat nějaký novinářský klišé, ani nějaký jedna paní povídala, to není vůbec podstatný. Bavíme se o petici, paní profesorka Válková se ty petice opravdu věnovala a byl z toho vývod takovej, ještě tady ještě doplním, že zejména se zajímala právě o tu mělnickou chobotnici a bylo pro ní velmi těžko pochopitelný, jak vůbec takovej soubor zla, takový mafiánský praktiky můžou jakoby zůstávat mimo pozornost justice. Jo, ale to právě bylo taky, jak jsem už říkal, jedna ze součástí ty mělnický chobotnice, jak jste říkal, sborka a rozborka, tak tam to je přesně o tom, že v rámci té sborky je tam i taková ta policejní slepota místního státního zastupitelství a ta není samoučelná, ta prostě má nějaký význam a tak dále, ale to už nesouvisí s tou peticí. Takže to bylo druhý takový kolo a potom se problému začal, kontaktoval mě a tomu problému se začal sám osobně věnovat pan poslanec Nacher, jehož doménou je právě ochrana spotřebitele. Znova předesílám, že on sám kontaktoval mě, to znamená, že zase impuls byl, to už vlastně třetí impuls, který šel ze strany sněmovny. A řeknu vám, že už v tomhletom stádiu jsem ze strany ty poslanecké sněmovny cítil daleko větší zájem o věc, než předtím za, řeknu, několik let ze strany orgánů, ze strany úředníků státu, to znamená ze strany státního zastupitelství Mělník, ze strany policie Mělník, jo, nebo i prostě jiných orgánů, jako je třeba finanční správa a tak dále. Čili to mě obrovsky překvapilo, to říkám na rovinu, obrovsky mě překvapilo zájem ze strany sněmovny. Následujícím krokem potom bylo jednání, který jsem byl taky strašená, že jsem se mohl osobně účastnit, že jsem ho absolvoval, a to bylo osobní jednání s paní ministryní spravedlnosti Benešovou, zaprvé jsem to jednání měl velmi dobrý pocit. Paní Benešová se ten problém neformálně zajímala, tady předesílám, že už jsem taky starý pardál, je mi tady na 60 a už si dovolím tvrdit, že poznám lidech, zda jí něco opravdu zajímá, a nebo jenom zájem hrají, nebo přestírají. Čili jestliže vemu policii Mělník, tak ta zájem ani nehraje, tak ho nemusí ani přestírat. Ale jestliže vemu třeba paní ministryni Benešovou, tak ta zájem
ta nemusela nic přestírat, ta zájem opravdu měla. A nebyla tam pochopitelně sama, byl tam její náměstek, pozvala si tam vedoucí odborů. Takže fakt to jednání mělo úroveň, byl u toho přítomný pan poslanec Nacher a probíhalo, bavili jsme se právě o tom problému a kudy z toho ven. K tomu se taky, ale potom ještě budu mít možnost se k tomu dostat. No, určitě, já vás jenom přeruším na chviličku, protože jednak si musíme zahrát, tak nezapomeňte, co se chtěl doplnit dále. Jednak tady doplním ještě jména, protože předsedkyní petičního výboru je právě profesorka Válková, místopředsedou je inženýr Stanislav Blaha, Andrea Brzobohatá, František Elfmark, to jsou tuším Piráti, Monika Jarošová, to jsou naši, to jsou SPD, a potom to jsou už řadoví členové, Markita Balaštíková, Pavel Bělobrádek, no tak to nevím, Jan Čižinský, to je ještě lepší, Alena Gajdůšková, dejme tomu, Jakub Janda, no s Bohem, to jsem vůbec netušil, že členem může být Jakub Janda, pro Boha, z evropských hodnot. Já myslím, že tam mohou jenom poslanci do toho petičního výboru. Tak nevím, ale já nevím, skoro jmén. Já fakt jmenovitě nevím, kdo tam byl, ne, to bych to nekecal. Já jenom, aby lidé věděli, Leo Luzár, KSČM, ten je v pohodě, ten je úplně úžasný, toho jsem měl. Eva Matyášová, Vladislav Okleštěk, František Petrtýl, Lubomír Španěl, to je Spěďák, to jsou naši, Petr Vrána, Tomáš Vymazal, to jsou Piráti. Ten, jak jste jmenoval toho pana Španěla, že pan poslanec Španěl tam byl. Ano, ano, tak jenom já spíše pro posluchače, aby věděli, kdo tak zhruba je členem petičního výboru, i když samozřejmě oni musí být nestranní a objektivní, nesmí nadbíhat nikomu v rámci určité ideové a ideologické průpravy v rámci té strany, ke které oni přísluší a náleží. Takže to jenom pro posluchače. Nicméně dáme si písničku, protože jsme mluvili dlouho a potom budeme pokračovat dál. Po ní posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a naším hostem je lovec šmejdů detektiv Zbyněk Prousek. Písnička je na cestě, určitě ji slyšíte pod námi. No a po ní budeme pokračovat dál. Hezký večer. Vítek vás zdraví od mikrofonu, posloucháte stále Svobodný vysílač. Naším hostem je Zbyněk Prousek, lovec šmejdů detektiv, který se specializuje a lovením šmejdů se zabývá také jako hobby, ale samozřejmě i letitou profesí. A my si povídáme o tom, jakým způsobem probíhala petice, co petice obsahovala. Dozvěděli jsme se také, že jde podat petici sám za sebe jako jednotlivec, nikoli nemusíme shánět 10 000 podpisů, abychom mohli před petiční výbor předstoupit. A v současné chvíli si povídáme o tom, jestli tedy máte pocit, že dnes třeba hospodářská kriminálka čílí, nebo čílí možná nás, ale cílí tak více na některé typy šmejdů, myslím ne v té samotné kriminálce a mimo ní, když nevím, kde jich je víc. Pohledneme na tu situaci před rokem, vy jste říkal, že jste byl příjemně překvapen a na situaci teď, že politici už začínají cítit, elity začínají cítit, že tu něco jako organizovaný zločin šmejdů probíhá, sofistikovaný zločin, nekalé podvodní praktiky, podvody, mnohdy je to i na hraně, tak jak se s tím politici tedy vypořádávají, zda máme nějaké hmatatelné výsledky za ten rok? No já si myslím, že se s tím politici začali vypořádávat. Máme tady hmatatelné výsledky, protože takhle nemůžu teďka říkat, že by někde někdo odešel s nějakým rozsudkem, zaprvé ten rozsudek se k němu ani nedostanu, protože nejsem ta zúčastněná osoba a tak dál. Ale ještě bych se malinko vrátil, jako bych navázal, zařadil bych se teďka dějově za to jednání na to ministerstvo spravedlnosti. To bylo vlastně takové, taky konkrétní, jak bych to řekl, úkon nebo nějaký prostě na té etapě. Hned potom taky ještě musíme říct, že další celá naprosto konkrétní věc, a já jsem ji přivítal, tak bylo zorganizování v poslanecké sněmovně jakési konference, kterou organizoval taky pan poslanec Nacher. Tady mě zaujalo, jaký obrovský množství lidí všech různých funkcí se té konference účastnilo. Ten sál měl kapacitu přes 200 lidí a byl plný, až tam lidi stáli. Nepočítám teda novináře, pochopitelně, jo? To není to, ty tam jsou jako v práci. Takže bylo tam opravdu od studentů, dalších poslanců ze sněmovny, byli tam zástupci tisku jako pozvaní a tak dál, tak dál. Mimo jiné hostem byl pan ministr obchodu a průmyslu, Havlíček, opět byla hostem paní Benešová, čili atmosféra perfektní, ale hlavně projednávané věci perfektní. Jo, aby to bylo, že tam jsme se sešli u chlebíčku a tím to prostě skončilo. Takže tam si myslím, že byla celá řada věcí pozitivních závěrů z té konference a že se začíná tady ty závěry promítat do té každodenní praxe. Potom ještě hned poté, a to zase bych řekl, že je vývod z té první konference, datumově je ta fúzovka, ta anti-šmejdí, probíhala 31.10.2020, čili vidíte, že v dubnu byla
jakoby byla sněmovna probuzená tou peticí, tak už v říjnu běží tady naplno konference za účastí přes 200 lidí. A protože to není téma, kam by se lidi chodili koukat jako do marketu, takže musíme říkat, že to bylo lidi, kteří se o to zajímají a to je dobře. Tak hned poté probíhá 20. února už letošního roku, probíhá konference anti-šmejdí, teda na téma energetický šmejdí, protože ta první konference vyhodnotila energošmejdství jako samostatnou kategorii, velmi nebezpečnou, a ta se jakoby odtrhla a řeší se v dikci energetického regulačního úřadu, řeší se v dikci pana poslance Jurečky, který taky zaštiťoval tu energetickou tady tu konferenci a zase tam probíhá nějaký konkrétní program, nějaký konkrétní plán činnosti. Potom další věc je, když jste říkal ta otázka, ty konkrétní věci, díky tomu všemu, co jsem tady zmiňoval, ono toho bylo pochopitelně víc, tak se nám rozhýbal institut hromadných žalob, který se sice připravoval, ale díky tady tomu se to obrovský pohol, obrovský to skočilo, čili to je dobře, i když já tvrdím ano, podvody šmejdů je třeba řešit trestním řízení a hromadná žaloba institut takzvaného civilu, neboli občanskoprávního řízení, ale je rozhodně využitelná, je to obrovský krok kupředu, to je jedna věc. Potom ty hromadné žaloby, potom byl několikrát interpelován ministr zdravotnictví Vojtěch. Tady zase musím říct z mého úhlu pohledu, toho žralovýho človíčka, že to je člověk, který tomu přistoupil velmi prakticky a závěr z interpelací podzimních je takovej, že už byla přijata vládou, dokonce schválena, on nechal vypracovat tomu svýmu týmu nějaký novely zákona a byla schválena vládou novela zákona o zdravotnictví, o čem to, jinými slovy, tento zákon bude účinně řešit zdravotnické reklamy, zdravotní reklamy, reklamy na doplňky stravy, čili jinými slovy, bude utáhne típec právě těm podvodníkům. Takže to je taky takový konkrétní věc. A to jsou takoví ti podvodníci, kteří inzerují zboží o tom, jak je zdravé, v podstatě ono zdravé vůbec není? To je právě přesně to časopisové šmejdství. Třeba když to vemu do praxe, tak tady ten zákon, až nabíde účinnosti, tak vlastně nám vyeliminuje naprosto časopisové šmejdství. Protože prostě o něčem tvrdit a vytvářet představu, že to pomůže, to zázračné, prostě bude zakázáno. No, další zázračné takový brýle a tak dále a tak dále. Tak, přesně tak. Jasně. Dalším takovým konkrétním věcem je novela zákona o zakázané reklamě, pochopitelně, a rozšíření, a další bodem je rozšíření pravomocí Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Takže když to shrneme, tak se bavíme o jednom roce a když se ten jeden rok porovnáme s daleko jinýma rokama, jak byste třeba říkal od roku 89 a ta čára do teďka, tak si myslím, že po ty petici za ten rok se toho na úseku, jak bych to řekl, státní moci udělalo nezvykle hodně. Jo? A pochopitelně šmejdi jsou vždycky o krok dopředu a budou, ale nesmí být o vepředu o kroku 10, to by bylo špatně. Uh-huh. Já si myslím, že už nápravy začínali nabíhat na nějaký 8. 9. krok a že tady tím, že, protože to je přesně o tom, že ten šmejd teďka má navrch, ale ten stát já vnímám jako velkou těžkopánou lokomotivu, která prostě než se podaří rozhejbat a než se rozjede, ale zase potom vráceně, až a ten šmejd, jakoby ten mužiček na těch kolejích před tou lokomotivou, tak on je dneska někde vpředu, ale nedej bože, jestli se nám všem podaří, všem teda zúčastněným v tom problému, rozjet tu lokomotivu, rozparádit ji prostě tak, že potom, že toho člověčka dokonce i dojede a ona ho dokonce i přejede, tak bude po šmejdech. Já myslím, že ti šmejdi jsou tak dobří, že si udělají vyhýbky a ta lokomotiva pojede pořád rovně. To tady bylo je a bude, jinak bychom si museli říct, že to nemá cenu a že nebudeme dělat nic. Ale přesto si myslím, já tady právě to můžu takhle říkat optimisticky, protože si nemá s tím svoje vlastní peří, já to mluvím o těch druhých, tak si myslím, že ti druzí, čili ti politici, s kterýma jsem o tom já měl možnost mluvit, s kterýma jsem o tom já měl možnost jednat, možná, že to je taky, že jsem měl to štěstí je umět přesvědčit, to nevím, ale v každém případě se tady prostě něco pozitivně děje a já bych řekl, že ty naši pomyslné lokomotivě se nejenom zatápí pod kotlem, že už se zatopilo a že ta lokomotiva už se i rozjela. Neříkám, že ještě jde takovou rychlostí, aby se mi to líbilo, zatím ti mužíci, ty podvodníci na těch kolejích běží tak nějak pořád před tou lokomotivou, ale myslím si, že je to pořád lepší, než když nám tady ta lokomotiva 20 let stála, hnila a my jsme si říkali na bázi těch politických špuntů, že tato lokomotiva vlastně vůbec není potřeba, že to se vyřeší nějak samo. Takže asi tak.
No, otázka je, jak ta lokomotiva pojede rychle, ale to už bychom zabíhali do přílišných metafor, jak si, kde pojede rychleji, zda moderní vlak Intercity, anebo stará zrezavělá lokomotiva, ale to nevadí, to ponechme stranou, to bychom se tady točili pořád do kruhu. Takže vám se podařilo tady touto peticí, to je skvělé, rozhýbat, rozpohybovat některé líné sumce, kteří se předtím tak nějak líně převalovali celkem neochotně v tom rybníce, v tom bahínku takovém, ve kterém jim to vyhovovalo. Jaké máme tady konkrétní návrhy novely proti organizovanému zločinu šmejdů, jakých odvětví se týkají, to jsme si tady prozradili. Sledujete třeba i, v jaké fázi legislativního procesu jsou, jestli zatím v prvním, druhém nebo třetím čtení, případně v Senátu nebo těsně čekají na podpis prezidenta. I když v této době samozřejmě je to poměrně obtížné sledovat, máme mnoho bohužel jiných starostí. Šmejdi bývají, i když k tomu se také dostaneme, šmejdi v době koronaviru, šmejdi bývají teď odsunutí na nejenom druhou, ale dokonce třetí, čtvrtou, další kolej, protože máme teď hlavní pandemii koronaviru, což je samozřejmé, což je celkem logické. Sledujete třeba i legislativní procesy, v jaké fázi ty zákony, ty novely jsou? Tak určitě to sleduju, protože to je, jak jste už sám několikrát řekl, je to můj koníček, je to takovej můj, prostě já proto žiju tady pro ten problém a prostě dokud budu žít, tak ty krysy, který dělají tyto podvody a okrádají ty nejslabší, tak prostě jim nedám pokoj. Ale v návaznosti na to, co už jsem říkal, tak další takový, co jsem skoro zapomněl, teď jste mi to vlastně svým způsobem to otázkou připomněl, tak bylo, že vůbec jedním z těch bodů, těch jednání, který teda po té petici a jejich takový vrchol, když jsem tady zmiňoval, ty různý konference a podobně, tak bylo také mimo jiné, že jsme si tam jakoby určili jakýsi priority toho, co bude a nebude. A ty priority jsou takový tři základní oblasti. První ta oblast v té eliminaci těch podvodů šmejdích, tak byla oblast prevence. A druhá taková oblast byla rozbor legislativy. A třetí oblast byly konkrétní postupy orgánů činných v trestním řízení, jinými slovy, se to řekne obráceně, jinými slovy uplatňování státní moci. Ono to vypadá takový strašně jako kostnatělý a nezajímavý, tak já to trošičku oživím. Ta prevence, tam bylo vůbec smyslem veškerých těch jednání o tom, kudy jít, čili nakonec jsme se dohodli, že je potřeba jít cestou medializace a zároveň jakýsi osvěty, či zapojit do toho co nejvíc veřejných médií, tak aby jsme se vyrovnali těm podvodům těch mailů, čili používat jejich vlastní zbraně, čili taky tady ty prostředky. A za další je fakt, že prostě čím míň obětí se nechá podvést, čím hůř pro šmejdy a tím lépe pro spravedlnost a pro ten takzvaný veřejný zájem. Takže já tu prevenci vítám a je prostě rozhodně potřebná a nemůžeme si říkat, že represí všechno vyřešíme. Rozhodně ta prevence musí jít ruku v ruce s tou represí. Čili prevence ano a dostáváme se k bodu 2, to souvisí s tou represí a to je ten rozbor legislativy. Tam jsme se bavili o tom a opakovaně, jestli stávající legislativa stačí nebo nestačí. Já předesílám, že nejsem žádný právník, ale přesto jsem na všech jednání od začátku do konce zastával názor, že nevymýšlejme vymyšlené a držme se toho, co už tady je, protože naše legislativa, naše česká legislativa, podle mýho názoru naprosto stačí, postačuje k eliminaci šmejdů, jenom je potřeba je chytit do ruky a používat. Čím jsme se dostali k tomu, že vlastně máme na to dobrý zákony, je tady jakási politická vůle to řešit, nebo ne, jakási je tady konkrétní politická vůle to řešit, máme tady konkrétní zákony, máme tady vůli uplatňovat státní moc, ale narážíme na to, nebo já jsem na to upozorňoval, abych tam do toho nedebože nikoho nevtáhnul, já jsem zastával názor, že k tomu nemáme ty správné složky, nebo jinými slovy, ty složky, které jsou k tomu určené, tedy policie a státní zastupitelství, aby jsme se bavili konkrétně, nemají vůli toto řešit. A toto už jsem zmiňoval, když se zase vrátím zpátky na tom jednání na ministerstvu spravedlnosti, kde teda padla jakási varianta, že teda bude vydán takzvaný pokyn obecné povahy vůči státnímu zastupitelství, protože já jsem tam zastával názor, že prostě stav našeho státního zastupitelství je v různých oblastech lidského života žalostnej, že by teda státní zástupci měli bránit veřejný zájem, ale zatím to vypadá z mého úhlu pohledu, že je tomu přesně obráceně. Zdůrazňoval jsem tam, že se mi, když teďka malinko odbočím, ale ono to všechno souvisí se vším, že je špatně, aby naše špičky státního zastupitelství byly školeny v gesci amerických ambasád, že je špatně, aby pokud existují informace o tom, že státní zástupci manipulují s důkazy,
že rozhodovací praxe státních zástupců postrádá jakousi mravnost a naopak vidíme konkrétní případy, které si můžeme vykládat jako mstivost, což vůbec do činnosti státního zástupce nepatří. Dokonce jsem tam říkal, že z praxe vidím a na těch šmejdech to právě vidím úplně krásně, že pro konkrétní státní zástupce je výhodnější si stanovit jakási vlastní pravidla, než rozhodovat a dodržovat platné zákony. Upozorňoval jsem tam na to, že při objasňování těch podvodů těch šmejdů narážím na to, že právě státní zástupci deformujou to, ty zákony, či dokonce využívají, jak bych to řekl, nějakou si optiku, jak se říkalo vždycky u těch gladiátorů, palec nahoru nebo palec dolů, jako kdyby prostě byl za ním, jako kdyby tam viděl jakýhosi ducha, který jim říká, kdy mají co dělat, čili jako kdyby byli na někom závislí. Potom hodně věcí je tam špatně z hlediska státního zastupitelství, že oni mají tendenci to svoje ohýbání schovávat za takzvaný právní názor. Jo? Protože oni tady ale nejsou od toho, aby právo vykládali. Oni tady nejsou dokonce ani proto, aby právo tvořili. A dostali jsme se na těch jednání dokonce k tomu, že jsem já zastával názor a tvrdil jsem tam, kde jsem ta možnost tomu byla, že my musíme ostatní zástupců chtít, aby právo prováděli a ne, aby ho vykládali. A to je potom, že všechno souvisí se vším. Ale takže se dostávám zároveň i k tomu, že jestli nám tady začaly ty orgány státu, nebo ta státní moc makat, tak ty rezervy jsou dneska už vidět a už vylejzá na světlo boží ten nezájem té policie a ta nevůle toho státního zastupitelství. A to taky do budoucna nebude udržitelný, protože si všichni ostatní budou makat, když si řekneme, budeme nás tady 10 dělat lopatou, přesejpat písek a 2 přesejpat nebudou, tak těch 8 je uvidí a těch 8 si to nenechá líbit. Takže si myslím, že i to je takový pozitivní trend, budeme říkat. Takže i tady vidím takovou nějakou pozitivní věc a tohle to všechno ještě bych chtěl zmínit, takový můj postřeh, který považuji za důležitý, že ono to vypadá, že ti špatně pracující státní zástupci se vlastně vysmívají i těm politickým elitám. Jinými slovy se vysmívají ministrovi jako takovýmu, v konkrétním případě ministru spravedlnosti, a vysmívají se ve své podstatě i zákonodárcům, protože zákonodárci nějakým procesem komplikovaným, můžeme si o něm myslet, co chceme, ale je to prostě nějaký daný legislativní proces, jim vynaloží nějaké úsilí a nějakou práci k tomu, aby nějaký zákon vyšel, budeme říkat teda trestní zákon nebo trestní řád, a oni potom, ti špatní státní zástupci, podle této právní normy stejně tu činnost nevykonávají. To znamená, že oni se příčí i tomu zákonodárci. Zákonodárce svoji vůli projevil v zákoně a státní zástupce, jak se říkávalo kdysi na vojně, musí držet hubu a krok. To znamená, musí jet podle toho zákona. On není soudce, on tam bude a on nemá co tam mít nějaký právní názor. Co je psáno, to je dáno a podle toho pojede. Takže tady se dostáváme k tomu, že díky tomu, že tím, že se těm podvodům daří, se ukazuje čím dál větší nahotě nefungující státní zastupitelství a nevůle policie. Takže to bych tady taky zmínil a zároveň bych tady tím tou skutečností, nebo to informací, ne skutečností, bych tady ten blok uzavřel. My jsme se tady bavili o tom, co se v legislativě odehrálo během toho jednoho roku, kdy jste podal tu petici. My jsme se bavili o tom, jaké novely jsou připravované, v jaké fázi legislativního procesu se nacházejí. O tom všem jsme se bavili, zkusme to teď malinko odlišit. My jsme se tady bavili o zákonech, o, řekněme, zákonodárné moci, legislativě. Zkusme teď v kostce zhodnotit, sumarizovat výsledky vaší konkrétní práce za ten rok od podání petice, abychom si z toho data vytvořili jakýsi mezník, od kterého se budeme pohybovat směrem do dnes. Tak co se vám konkrétně naposledy podařilo rozkrýt? Jaké gaunery? Koho odrbali? Okolik? Trestní oznámení? Případně dostal jste už někoho před soud? Případně za mříže, když tedy stočíme tu naší debatu přímo k vaší konkrétní práci? Tak pokud jsem otázku pochopil správně, tak tady ještě teda tady zmíním, aby uzavřel to předchozí, to jsem na to skoro zapomněl,
že z hlediska ty obecní legislativy, teďka nebudu tady říkat já o mý činnosti, ale z hlediska ty obecní legislativy, nevím, jestli jsem to i říkal, až to zopakuju, možná jsem to řekl, ale pokud jsem to řekl, tak to zopakuju, pokud jsem to neřekl, tak to teďka připomínám, že právě tady došlo k tomu schválení toho vládního návrhu o zdravotnických prostředcích, to jsem ani myslím říkal, potom tam byla určitě schválena zákon, novela zákona o regulaci reklamy a zpřísnění podmínek reklamy pro ty zdravotnické prostředky. Další věc, zmíníme teda znovu to, ten pokyn obecné povahy vůči státnímu zastupitelství, protože je potřeba, aby se začaly používat v praxi trestné činy poškozování spotřebitele, aby se začala používat v praxi trestné činy lichva, aby se začala používat v praxi trestné činy podvod, který není samočinný. A ještě jsem, prosím vás, u toho podvodu, tak mi teďka napadá a využiju toho našeho vysílání a zmíním to, že takový, že rozdíl mezi, jak bych to řekl, mezi, jak se vždycky říkalo, problém globalizace, čili rozdíl mezi těma v úvozovkách globálníma gigantama a našima lidma, čili zájmu o ochranu těch gigantů a zájmu státu na ochranu těch našich lidí, tak jsem v souvislosti, tuhle jsem prolížel ten trestní zákon, právě jsem tam něco hledal, a tak mě v rámci toho podvodu napadlo, že vlastně giganty, které poskytují úvěry, si už za tu dobu dozadu vyšlapali cestičku k tomu a dostali do zákona trestný čin, který se jmenuje úvěrový podvod. Čili máme tam podvod, který tam byl odjakživa, ale potom se prostě vývojem doby, vývojem legislativy se nám do trestního zákona dostal trestný čin úvěrový podvod. A ten už jakýsi privilegovaný vůči a chrání ty objekty, které poskytují úvěr. Proti těm podvodníkům, který těch úvěrů zneužívá nebo podvádí těmi úvěry. Potom se tam můžeme podívat dál a v tom samém zákoně najdeme dotační podvod. Čili ejhle, máme tady další specifikovanou skutkovou podstatu a to je trestný čin dotačního podvodu. Takže máme tady trestný čin podvod, pak nám tam zákonodárci přidali úvěrový podvod, pak nám tam přidali dotační podvod a dokonce nám tam touto cestou nebo tímto mechanismem přidali i pojistný podvod. Zase pojišťovací ústavy jsou chráněny proti podvodníkům. Takže tady to vnímám jako takovou nerovnost v ochraně občana před podvody a v ochraně těch gigantů před podvody. Čili pojišťovací gigant je chráněný pojišťovacími podvodama. A tak dále, nebudu to opakovat, cítíme to z toho všichni. Takže to jsem chtěl jen chránění v podstatě nic pro toho občana, ano, ale pro velké giganty je to v podstatě čisté na míru. Přesně tak, ale ten řádový občan jakoby pořád uniká. Jasně. Ale i přesto říkám, že prostě není potřeba vymýšlet nový nějaký tady trestný čin, prostě máme tady ten podvod, máme tady podvodníky, máme tady oběti, tak prostě pojďme do toho, zavírejme, dávejme jim jinými slovy, zejména teda peněžité tresty, podmiňujeme jejich splacení výkonem trestu odnětí svobody, dávejme tam rozsudky, které budou ukládat obětem nahradit škody a uvidíme najednou, že těch podvodníků bude míň a míň a míň, protože všechno je, jak se říká, o penězích. Ano, a samozřejmě vy tu práci máte stíženou, protože politici se na toto přímo neorientují, orientují se právě nadbíhají nebo straní těm velkým nadnárodním globalizačním korporacím, nikoli občanovi, který je vždycky ostrouhá jako ten poslední, bohužel. Nicméně, zkusme se tady vrhnout na tu část, kdybychom si mohli zrekapitulovat, co se vám podařilo naposledy tedy rozkrýt, na koho případně podat trestní oznámení a tak dále. Takže já jsem, jak jsme zmiňovali tu Šmejdi Chobotnici, tak tam už víme, to už nebudeme opakovat, tam jsem podal těch oznámení 52, než jsem to jakoby utnul, než tam byla, jak byste říkal, ta čára. Po té čáře jsem podal další 14 trestních oznámení pro něco podobného, nebo pro obdobnou, budu říkat, pro obdobná podezření. A ještě bych tady se vrátil k tomu, to s tím totiž souvisí, s tou otázkou, že v rámci těch jednání, které proběhly, taky tam byl takový moment, kdy ministerstvo spravedlnosti řeklo, nebo vyjádřilo se, že prověří stav na státním zastupitelství v Mělníku, což považuji za obrovský vítězství, a protože tam jakoby, že není něco v pořádku, no pochopitelně, že tam není něco v pořádku, tam to není v pořádku od začátku do konce, protože to, co tam předváděla paní státní zástupkyně Luciková, jako dozorová státní zástupkyně, tak to by nepředvedl, si dovolím tvrdit, jako nedoktor práv, tak to by nepředvedl ani student prvního ročníku na právnické fakultě. Takže tam je to velmi s podívem, ale to nebudu znova rozmazávat. Ale nicméně
ten legislativní stav z toho obecního do toho konkrétního, tak to, v té obecní rovině je teďka takové, jak jsem říkal s tou lokomotivou, tak taky to lze se mi vybavuje takový příměr, jako když prostě plavu na loďce a za mnou už ta voda mrzne, no jsem viděl takovou nějakou pohádku, kdy za ním prostě za tím zloduchem, nějakým černokněžníkem ta voda už mrzla a dokonce mrzlo už i před ním, takže ono to pomalinku tuhlo a ona ty lodi vlastně zůstala zamrzlé v té vodě. A takhle teďka já tu situaci nějak vnímám, výhledově neříkám, že to bude zítra ani pozítří a taky neříkám, že se tak stane, ono už takových nadšenců tady bylo a pak splakali nad výdělkem, ale takhle nějak jakoby s veškerou opatrností mě vlastní, to vnímám, že prostě takový stav tady by pomalinku asi nadejde, že prostě bude mrznout. A teďka k těm konkrétnějším věcem, jak jsem říkal, podal jsem další 14 oznámení, ale to už nejsou vyloženě za nějaké ty předváděcí akce a tak dále, to jsou trošičku jiné věci, ale zase se to vyšetřuje, ku podivu se to nevrátilo, jakože to je nějaký podnět nepodstatný, zbytečný, takže i to je takový náznak dobrý cesty. A teďka momentálně je ještě tady v tom stádiu, kde považuji za potřebný říct, pro toho, kdo nás poslouchá, aby se v tom nestrácel, že ti šmejdí pochopitelně a tím, jak mění tu zónu své působnosti, no tak se pochopitelně mění i to, jak by to řekl, to spektrum náhledu na ně. To znamená, že teďka třeba tady parta, která dělala vyloženě deky a tak dále, tak nám tady dneska dělá třeba je fenomén kloubní výživy. Já je dlouhodobě sleduju, je to zatím tak nějak prostě jedna, ale máme tady už teďka dvě takový na Mělníku konkrétně, takový dvě party, která se specializuje na, jak se to říká, zázračné kloubní preparáty. Dokonce u té jedné skupiny bych tady myslím, že třeba takový herec populární, jako je pan Krampol, tak by se měl zamyslet pro koho, kde, v jaké reklamy slouží a zdali to, co dělá, je slušné a poctivé. Ale to je jenom taková odbočka, protože to s tím trošičku souvisí. Ale teď chudáci neví, že by z nás měli poslechnout, že oni chudáci neví, že zanedlouho ten zákon, který postihuje ty, kteří předstírají účinnost nebo zdravotní účinky nějakého produktu, které nejsou pravdivé, tak v podstatě to bude zakázané, nebo bude to hodnocené jako podvod. Oni to nevědí, nebo oni začali tohle dělat? No, oni to tak, oni v tom pokračují. Oni to utlumili, když prostě byla ta éra toho vyšetřování tady před rokem, tak to utlumili, stáhli se jako šnek, když stáhne ty růžky a zalezli do ty svý boudičky. Teďka zase vylezli ven, protože viděli, že se nic neděje a jakoby pokračují v tom. Ale spíš se to řekl správně v tom, že daleko nedolezou, protože pokud tohle to začne platit, no tak prostě šneček i z jeho boudičkou a jeho růžkama doleze. Jasně, a tím jasně. Se dostávám ty druhý partie, to už je ten druhý šneček, který tady na Mělníku máme. A to je taková skupinka hejsků, která se začala specializovat na podvody v dopravě. Tady vidíte ten obrovský rozdíl. Prostě od předváděček nám skáčou do dopravy. Čili využívají... To znamená co přesně, podvody v dopravě? To znamená, že jakoby to dělají, využívají tomu program, který se jmenuje RAL, to je jakýsi program prostě na přepravy, náklady přepravy a tak dále, přepravní program. Prostě je to cestou internetu dostupný. Jinými slovy, ten program v samotné podstatě není pochopitelný, na něm není nic nelegálního ani špatného, ale je to něco jako prostě, jako třeba umíme si představit realiťák, který dělá nákup a prodej nemovitostí, tak takhle se dělá i dopravy a přepravy. To znamená, jeden poptává, a takže oni zprostředkovávají tu přepravu a dopravu. Takže fiktivně, v podstatě žádný vagon, čeho si se vůbec nepohne, fiktivně provádějí ty přepravy, jako když jede vlak z bodu A do bodu B. Ne, ono v jednoduchosti je kouzlo. Ono zatím to vypadá tak, že prostě oni od toho, kdo poptává něco přepravit a převést, tak vykasírujou cenu, najmou na to dopravce, takže první toho druhého vůbec nezná, oni jsou třetí osoba, jsou trojúhelníku a je to vlastně starý šmejdí princip, nemá ani zboží, ani peníze. Jo, to znamená, že oni od jednoho vykasírujou, najmou si druhýho, řeknou převez mu to, on mu to převeze a oni mu nezaplatí a ty peníze si nechají. Jo, rozumím. Oni jsou přece postižitelný, ten první je přece postižitelný od té druhé osoby, které vlastně nedá ty peníze. Ti dva se neznají a v tom je to kouzlo a dělají to takhle strašně krátkou dobu, dosáhnou tím, tady konkrétně, tady už se točí ve hře, u ty první firmy asi 70 milionů a u ty druhé firmy to zatím ještě neumíme spočítat, protože tam je přes 220 poškozených přepravních firem, tak tam zatím se ještě nemůžu dopočítat žádné konkrétní sumě, z toho je strašně moc těch zahraničních firem, strašně moc těch poškozených firem, takzvaných zahraničních firem,
Ale celý to kouzlo spočívá v tom, že toto dělám 3, 4, 5 měsíců maximálně a potom vyhlásím konkurs neboli bankrot a uteču. A udělám na další firmě. Jo, čili takovej, to je ten, jak se říkal, modus operandi, jo, čili to je ten způsob provedený. A to je teďka tady to, co, na čem já se věnuju. To je zajímavý. Je to velmi zajímavý, točí se to hodně moc peněz a prostě pořád se jakoby nestačím divit, jo, co všechno je schopný v našem státě prostě, nebo co je všechno možný v našem státě udělat, nebo do jaký hloubky. Taký intelekt vlastně ten Schmidt vynaloží proto, aby vymyslel nějakou sofistikovanou metodu, jak někoho odrbat, koho si, kdekoliv. To jsou takový metody úplně neskutečné, aby normální člověk nepřišel. Jo. Ale řekněme zase tomu takový dvě další jakoby pod odrážky, že ten Schmidt je v situaci jako někteří naši, jak se říká dneska, sociálně slabí lidi, on nemá za celý den nic na práci, než vymýšlet, koho jde opískovat, odrbat. On nemá problémy, co máme my normální lidi, složenky, děti, prostě nákupy, jo, péče o rodiče. Čili dneska ty běžní normální, podle kterých žijou podle nějakých společenských norem, tedy normální rodiny, mají opravdu celý den co dělat. A tyhle ty týpci, tyhle ty gauneři, prostě sítí, jako ti naši hnědočeši u kytary a špekulují, jo, co by kde provedli. Takže to je něco hodně podobného, ale zase je pravda, že on takhle špekuluje třeba 2, 3, 4 měsíce a potom najednou vydělá tolik milionů, že ta normální rodina to nevydělá za celý život. Jo? To je fakt. Takže jemu se to vyplácí a to je právě to žalostný, že ta státní moc toleruje to, aby se zločin vyplácel. To je právě to principem špatně. To si myslím, že tam je ten zakopaný pes. Tak fajn, zahrajeme si píchničku, mluvíme už skoro půl hodiny, tak aby jsme si trošku odpočinuli, osvěžíme se, napojíme se, dáme si nějaký drink, dobrý, levný, samozřejmě, protože my si tolik nevyděláme, abychom mohli kupovat nějaké drahé šampaňské s kaviárem. Takže zahrajeme si píchničku, od mikrofonu má zdravý Vítek a spolu se mnou je tu Zbyněk Prousek, lovec šmejdů, detektiv, který se této činnosti dlouholetě věnuje. Písnička je na cestě, Svobodný vysílač tu s vámi, no a po ní budeme pokračovat šmejdy v době koronaviru. To bude také zajímavá kapitola. Takže zůstaňte s námi po písničce, jdeme na to. Hezký večer, příjemný poslech. Pěkný dobrý večer, Vítek od mikrofonu Svobodného vysílače. Ať vás vítá po písničce, spolu se mnou nás provází Zbyněk Prousek. Zbyněk Prousek je detektiv, lovec šmejdů, který se touto činností zabývá už několik let, zhruba od roku 2015, ale i dříve trošku. Ale my jsme se tady bavili o šmejdech, co se konkrétně podařilo v legislativě, co se konkrétně podařilo i Zbyňku Prouskovi na jeho praktické rovině, rovině profesionální postihnout. Bavili jsme se i o nových metodách, kterými se šmejdi věnují, na které skočí posledních několik měsíců, ať se jedná o podvody v dopravě. To jsou velmi zajímavé metody, na které by běžný člověk opravdu z nás nikdy nepřišel. Nicméně v úvodu jsem nadnesl, že během koronaviru se vynořila skupina šmejdů, která ani tato pandemie nezastavila, nebo které, pardon, tato epidemie ani nezastavila, od snah i na této krizi něco trhnout, něco vydělat, někoho opískovat. Lidé mají přirozeně obavy, jsou vystrašení a tak snáze jí podlehnou svodům různých nabídek, které jim jejich neutěšenou situaci by měly zlepšit. Ovšem opak je pravdou. Takže do jakých odvětví se pustili šmejdi nově během koronavirové krize? Na co se speciálně zaměřují, jak z lidí tahají peníze nově? Takže i v době korony, nebo řeknu tak konkrétně, tady v Mělníku, kde je mám, jak se říká, kde je prostě pozoruju, kde vím, dá se říct asi o, že vím možná i to, co oni nevědí, že vím, ale zase tady ještě musím říct předeslat to, že za tu dobu, co to dělám, tak pochopitelně mi narůstá obrovský ta moje informační síť a ta není založená, není to nějaká informační síť na bázi nějakých tajných služeb, ale je to informační síť založená na zdravým rozumu, což právě si myslím, že je dobře, protože něco jako třeba voják, žoldák, tak ten přemýšlí, jestli ten svůj život nasadí, ale když to dělá z přesvědčení jako voják, který brání rodinu a vlast a tak dále, tak neváhá padnout, vystřelá světová válka, tak tady to je něco podobného. Ty lidi, kteří mi ty informace přináší, tak to dělají dobrovolně a dělají to, jak se říká, od srdce, protože prostě tady ty krysy a tady ty gauneři vadí úplně stejně jako mě, nebo ještě víc. Takže dneska se mi to portfolio těch spolupracujících osob opravdu rozrůstá a díky tomu jsou ty šmejdi, tady ty místní pod velkým drobnohledem a taky už jsou tady případy naprosto individuálních lidí, kmotrů nebo darebáků a gaunderů, kteří se změní, kde doslova do písmene odstěhovali
ideálně pro ně pochopitelně Praha, kde se prostě můžou jakoby schovat. Ale to jsem teďka řekl mi na úvod. Takže tím jsem si udělal jakoby takovou cestičku pro to, abych odpověděl, že tady na Mělníku konkrétní žádný případ, o něm zatím nevím, že by takovej byl, že by v době korony, ale to tím se dostávám hnedka dál, že to neznamená... Že třeba byly nějaké zázračné roušky třeba, které... Tomu se dostanu, ale chci říct, že to, že není v Mělníku, žádný případ neznamená, že se takový případ, nebo takhle, to, že já to nevím, neznamená, že se takový případ nestal. Čili tím se dostáváme k tomu, že v době korony, sice tady v Mělníku nám žádní šmejdi neřádí, ale dostáváme se i k tomu, že oni tady taky nikdy neřádili. Tady to je jenom výheň a základna. Takže tady se nikdy takové nedělo, dělo se to napříč republikou a v zahraničí. A teďka v době korony tomu není pochopitelně jinak, protože tady ti mělnický krysy, který se věřují šmejdímu biznisu, nic jiného neumí než podvádět. Takže zase tady právě je jedna z těch dvou partiček, kdy jedna z těch partiček, o kterých jsem už tady mluvil, tak se věnuje, respektive ta první, tak se věnuje tomu, že výjíždí zase nám tuhle jezdila po Táborsku, Českou Budějovicku a nabízí svoje zázračné kloubní preparáty. Čím se dostávám k tomu, jak v té předchozí otázce, kde jsem se zapovídal o té autodopravě a zapomněl jsem, že i tady na tu partičku připravuju obrovské trestní oznámení, budu obsávat... No tak jim to takhle vystřílejte předem, pěkně, ať o tom vědí, ať si dají pozor. No, ale to se změní, víte, a proto takhle já střílím klidně, jestli mě rozdíl poslouchá třeba i, nebo tak ať to ví, já to vystřílím, protože já tady mám přes 20 poškozených a s těma už oni nehnou, já už pochopitelně, když to říkám, tak už to mám tak zastabilizovaný, že už s tím nehnou a těma důkazama zpětka. Zpátky už nemůžeme nic. Takže to je ty konkrétnosti. A další věc je, jak jste říkal, ty nepochopitelně, že mi ještě tady zmíním, že po celou dobu ty korony, tak se znova vrátím k tomu problému, tomu časopisovému šmejství, protože a k tomu vydavatelství Vltava Labe Media, protože morálka tady toho vydavatelství je, si myslím, ještě horší než morálka těch vlastních šmejdů. Protože jedna věc je, ten podvod dělá, a druhá věc je, jak bych to řekl, morální váha toho, kdo mu to toleruje nebo nedej bože umožňuje. Jo? Čili tady si myslím, že jedna věc je toho, a dokonce mám tady na to, jak se říká, papír, lidově řečeno, že ty šmejdí inzeráty jsou opravdu trestný čin podvod. Je to policejní papír. Ten papír hovoří o tom, že to je záležitost mezinárodního gangu, čili je v tom namočená Litva, Seychely, Francie a další země. A naše vydavatelství, nebo u nás sídlící, to není naše vydavatelství, u nás sídlící vydavatelství si je klidně šíří dál. Naposledy jsem tento inzerát viděl před týdnem, kdy mě na paní ukazovala zase nějaký klub lovců příležitostí a nějaký zázračný inzerát. Takže to je potřeba zmínit, že tady ty zvěrstva, tady to svinstvo se dělo. Tady to vydavatelství, který se jmenoval, nedbalo na můj, apeloval jsem na ně opakovaně, aby upustili od tady těch nemorálních věcí, protože jedna věc je trestnější, a druhá věc je morálka a mravnost, tak to jim morálka a mravnost tady těm biznismenům, doslova do písmene, neříká nic a ty prostě jakýkoliv biznis, jakýkoliv příjem peněz povýšej nad jakoukoliv morálku a nad jakoukoliv mravnost, protože prachy prostě jsou prachy pro ně. Ale je to smutný, ale je to tak, bohužel není to trestný. Jak se říká, jedna věc je zbraně prodávat a druhá věc je ten, kdo s ní vystřelí, někoho zastřelí, tak ten má trestní odpovědnost. To je sice pravda, ale tady to je v trošičku jiné rovině, v trošičku jiném úhlu pohledu. Takže to je taky konkrétní případ, který jsem chtěl zmínit, nebo který rád zmiňuju. A potom, jak jste říkal, ty roušky, ještě, tak je tady, teďka jsem se teda setkal s chodou okolností asi před týdnem s úplně novou věcí, takže nemám nějak nastudovanou, neseznámenou. Opravdu zachytil jsem takovej poznat, takovou informaci o tom, že údajně má někde, to neříkám teďka účelově, má někde se dít, nebo mělo se někde dít to, a to mělo by se to dít opakovaně, že se nechávají lidem v době korony, že lidem donesou roušky a nechají si jakoby jejich převzetí ti šmejdi, ti podvodníci podepsat a ti lidé podepisují úvěrové smlouvy. Pokud by tomu tak bylo, tak je to ta vrchol hnusu a proto tím zároveň říkám, že se tady tomu budu věnovat, ale nemůžu říct případu, protože
Zatím to ani žádný případ konkrétní není, je to prostě zachycená informace, ale já na rozdíl od naší policie si dám tu práci a budu se snažit tu nitku rozmotat a tu pavučinku chytit za konec a po ty pavučince jít, jestli opravdu je na tom šprochu pravdy trochu. A jestli je, tak se tomu opravdu budu věnovat. A potom... No v podstatě, když někdo, nezapomeňte, co jsem chtěl říct, ale když někdo přijde a nabídne mi roušku, tak proč bych měl něco podepisovat? Jo, no v tom, rozumíte, podvodník si dovolí to, co je mu dovoleno, že jo? A teď jsme přesně u toho hyenismu, u toho, o čem jsme se mockrát bavili. On může třeba říct, že tam má dodací list, že to prostě dělá pro nějakou charitu, že to musí vyúčtovat, že si je nenechal pro sebe, nebo nerozdal kvátům. No, čili dá tomu takový nějaký námět, nějakou smyšlenku, která je pochopitelně věrohodná, konec konců proč ne. Umím si představit, že pracuji pro nějakou charitu, dostanu na den auto a 1000 roušek a musím je vyúčtovat, až se prostě komu jsem je vůbec dal, abych je taky nehodil tamhle pod most, jako to dělala Česká pošta s dopisama a paní doručovatelka se vrátila, měla roznešíno, pak se to našlo někde v Praze, jak jsem je viděl televizi pod mostem, tak zrovna tak by to mohlo být s těma rouškama, tedy proč ne, ale vidíte hned, jak ten český podvodník, jo, jak prostě si umí najít tu cestičku a vůbec mu nevadí ten hnus ani ta doba, ve který to dělá. Tady jenom ještě doplňuju, že jestliže je nouzový stav, tak je to pochopitelně okolnost přitěžující v rámci posuzování trestnosti, konkrétních trestních činů nebo trestních deliktů. Takže by to takovému parchantovi by se to mělo, jak se říká, pořádně spočítat a dvakrát potrhnout. Ani na solid, no, to je skoro válečný zločin. To je opravdu hnus. Potom jsem taky zachytil obecnou informaci o případu, kdy nějaký podvodníci někde v Brně měli vybírat jakési peníze ve prospěch nějaké místní nemocnice, ale to jsem pochytil jenom z médií, takže to vlastně víceméně možná nějaký novináře nebo nějakého mediálního pracovníka jenom papouškuju, ale je to téma k dnešnímu rozhovoru, tak to tady zmiňuju, že jsem i takhle tu informaci zaslechnul. A potom taky je pro mě taková pozoruhodná a možná, že vám a možná, že ani našim posluchačům neřeknu nic novýho, ale já jsem z toho byl takový zaražený a to je kauza Slováková. Já k tomu neznám nějaké podrobnosti, ale měla by kdesi existovat nějaká mladá žena, která by si rádo by prej údajně hraje na celebritu. Tato se má věnovat obchodu s rouškama, dokonce měla nějaké roušky údajně deklarovat, jakože obsahují stříbro a nějaké filtrační vložky a tak dále, tak dále. Ve finále to všechno je údajně trošku jinak, takže to zboží neodpovídá kvalitě a tak dále, tak dále. A mělo by se tam pohybovat zboží za obrovský peníze a měla by tam být celá škála poškozených, údajně na to existuje, nedíval jsem se na to ještě, protože informaci mám od včerejška, takže existuje tam údajně nějaká dokonce facebooková stránka, kde se jako by ti poškození dávají dohromady, takže si myslím, že mě z té skupiny oslovili už asi 3 lidi, tak proto to vím, ale jak říkám, je to strašně narychlo, ale tady do toho pořadu teďka mi to napadá, to tady... Takže to je přesně o těch rouškách, to je přesně o tom o té době té korony. Zatím to signalizuje, že je tady něco někde špatně, nepůjdeme hned pro výraz podvod, protože tady tu materii nevím, o čem to je. Ale pokud by bylo pravdou to, co, tak jak jsem to já slyšel, a bylo pravdou to, co už jsem tady řekl, tak to přesně do té tematiky, kterou jste vy to otázkou tady jakoby, jak by to nasadil, nahrál, naznačil, tak to by potom bylo zajímavé. Myslím si, že pokud to tak bude, tak ta slečna nebo ta paní by asi mohla mít veliký trestní problémy, ale protože tady si myslím, že nějaká, zase dostávám k tomu, že nějaká člověka asi nic nevyřeší. Ale není to vyloženě ta naše branže. Jo, to je právě to, co jsem říkal, když jsi s tím řezníkem, pokud by to tak bylo, tak ten řezník s tím spralevým masem tam je dneska, bude tam i zítra, bude tam i pozítří a dá se to nějakým způsobem řešit. Když to naši, ti takzvaní šmejdi, ti podvodníci, ti prostě dneska někde jsou a zítra už tam nejsou a můžete s nima bojovat jako s duchem, jako Don Quixote s tím línem. Takže tady to je trošičku rozdíl, proč já říkám, že to je organizovaný zločin. A tady bych se přikláněl, že třeba u těch roušek je to nějaká nekalá okolní praktika, ale už ne tam. Kde je podpis úvěrový smlouvy, tam už je to jasný podvod. Čili už to cítíme, ten rozdíl. Abychom náš rozhovor ukončili, zaměřuje se tedy stát speciálně na některé techniky šmejdů nově, nebo už pozorujete nějaké
Nové trendy v invenci šmejdů, jak lidi odrbat a stát je opět míle pozadu, počká, až se dostatečně napakují a teprve potom na ně skočí, ovšem to už se ti velcí šmejdírzu tečou, zbydou jenom malé mřenky, jak to tak vždycky bývá. Takže máte pocit, že je stát stále míle pozadu od nových trendů, když jsme se tu bavili například o té dopravě, to je nový trend, stát to asi nepostihuje stejně tak jako i ty nové trendy invence šmejdů, jak, koho si odrbat, o kolik. K tomu se teď nebudeme věnovat, ale prostě jak si přijít snadno k penězům. No tak je to taková svým způsobem od vás pro mě dost těžká otázka, protože ve snaze držet si nějakou objektivitu a nějakou profesionalitu tady v té oblasti, tak se mi není těžko odpovídá, nicméně zkusím to takto. Kdybyste se zeptal před rokem, tak bych řekl, že stát je opravdu na míl daleko. A ta historie toho šmejdího biznisu by byla pro mě tak obrovským důkazem, že do dneška je důkaz nevyvratitelný. Když se mě ptáte dneska po odstupu právě toho roku a po ty petici a po tom všem, co jsme si tady povídali, tak bych řekl, že ten stát, že tam míle, už to nejsou míle, ale že se nám to zkracuje, dostáváme se, jak jsem říkal, k ty lokomotivě, dostáváme se k ty loďce, kde ta voda kolem mrzne. Takže si myslím, že by se blízká na lepší časy, protože sice jde to pomalu, ale jistě, skřípe to, ale jde to. Ale co je tady důležitý, že je tady vůle, aby to šlo, to si dovolím tvrdit, že je tady vůle, zastávající garnitury, zastávajícího vedení státu a politické situace, je tady vůle to právě, řešit. Za rok budou volby, za rok a půl budou další volby, tak to uvidíme. Tak, to může být další problém a já dokonce bych řekl, že když jste tady zmínil ty volby, tak teď se mi v hlavě probudila taková myšlenka, že ještě před těma volbama, když bude ta možnost, tak velmi rád v vašem rádiu vystoupím s tím, aby si právě lidi uvědomili, koho budou volit, jestli budou volit zase někoho, kdo pro ně 20 let nehnul ani prstem, anebo volit někoho, kdo tím prstem, kdo ten prst aspoň rozhejbal, ale bohužel nemůže tím prstíkem rozhejbaným umíchat 20 let stuhlou kaši. Takže jo, já osobně půjdu volit toho, kdo má aspoň zájem to dělat, ale určitě nepůjdu volit toho, kdo tam už v minulosti všechno to už tady, jak se říká, to už tady bylo a nic se nehlo. Tady 20 let řádili šmejdi, 20 let tady podváděli, 20 let tady okrádali a furt jim to procházelo. Takže já nemám žádný morální právo ani jiný, jako by kritizovat třeba řeknu teďka současnou vládu nebo současnou poslaneckou sněmovnu, což není součást vlády. Prostě myslím si, že jak jsem říkal, bych se neopakoval, že se to hejbe a já půjdu volit toho, jakomu věřím, že v tom je, nebo nechci, už jenom proto, už jenom v té víře, že by se to hýbání mohlo další 4 roky změnit ne v pohyb, ale v jakýsi rytmus, tak si myslím, že takhle by se ten volič měl rozhodovat. Asi si myslím, že mě každý rozumí, když se teďka trošičku vyjadřuju. Tak uvidíme, jestli to bude opravdu velký rytmus, jestli nebudeme tančit valčík, nebo budeme tančit foxtrot, nebo nějaký rychlejší tanec, k tomu ty šmejdy nějakým způsobem postihovat více, než se to doposud dělo. To znamená, že ty individuální případy, které třeba vy máte na stole, které šetříte, na které připravujete trestní oznámení, myslíte tedy, že ta situace, která byla například před tím rokem, se určitě změnila k lepšímu s tím, že cítíte, že tam bude jakási vůle tyto konkrétní připravované vaše případy prošetřovat? Ano, řekl bych, zkusím odpovědět takto. Ještě jsem to jídlo, které se připravuje, neochutnal, ale podle vůně už teď věřím tomu, že to bude daleko lepší, než to jídlo před tím rokem. Jo, jestli se vyjadřuju trošku srozumitelně. Myslím si dokonce, že díky těm všem jednáním se pokusí, se probouzí i ta justice, když teda ta justice je v dezolátním stavu, to si dovolím jako občan tvrdit, nebo takhle. Jestliže já jako občan mám názor, že justice je v dezolátním stavu, tak už to je podnět k zamyšlení, jestli tomu tak opravdu je, nebo mám jenom já takovou smůlu. Ale myslím si, ta vůle ty exekutivy už tady jednoznačně z mého úhlu pohledu a myslím si, že tady mám právo mluvit o správném úhlu pohledu, protože tomu fakt věnuju několik let, takže si myslím, že ta vůle exekutivy tady je a teď musíme posečkat, jestli se ty exekutivě, ze zhora dolů směrem, podaří probudit tu naši hnilobnou policii. A jestli se podaří probudit i ty státní zástupce na stupni okres, anebo jejich kamarády na stupni kraj. Já třeba tady mám takové jedno konkrétní jméno,
na státní zastupitelství středočeským, že už to mám pocit, tak ty 2 roky nebo 3 roky, že tam snad ani nejstátní zástupce krajský není než ten jeden. Tam tedy, ať pošlete cokoliv, stížnost na zastupitelství Mělník, podnět proti zastupitelství Mělník, žádost o přezkum rozhodnutí zastupitelství Mělník, já nevím, nějakou domněnku předpojatosti na zastupitelství Mělník, tak tento konkrétní krajský státní zástupce ten Mělník vždycky podrží. Jinými slovy, odpoví vám vždycky jenom tento konkrétní státní zástupce. Konkrétně to je pan magistr Voráček, to není tajného, ani mu nějak neubližuju, ale já už mám takový pocit, že na krajském státním zastupitelství Husově ulici Praze není jiný člověk než pan magistr Voráček. To už mi připadá, už to začíná být normálně nějaký psychopatický. Jasně, jasně. To ale zase není dobré vysvědčení pro českou justici ve světle těch poznámek, že se zlepšuje, i když to skřípe, ale zlepšuje se ta právní vymahatelnost České republice po nějakých centimetrových nebo decimetrových krocích, možná několik po metrech, to bychom byli hodně optimističtí, ale to asi záleží od kraje ke kraji, že? To je jedna věc, ono se vždycky říkávalo okresní právo, co okres to právo. A z hlediska tady líně už zase jenom, jo, vemte si, když si vezmeme třeba Vosy, kde si udělají báň, no vždycky v tom baráku na ty půdě, v takovém místě, který to těm Vosám, který to těm Vosám vyhovuje. Prostě udělali šmejdi báň v Mělníku. Zrovna v Mělníku, prostě udělali v Liberci, v Táboře, v Budějovicích, v Brně, co já vím kde. Prostě zrovna tady, ano, tady měli jakýsi základ to s tím Beckenhauserovským biznisem, ale zároveň tady ta komunální politika a tady ty místní podmínky prostě pro tu báň vyhodnotili jako dobrou. To znamená, že už to samo o sobě i bez Prouska je signálem, když se těm Vosám tady tak líbí a tady mají tu báň a pořád z ní vylétají a pořád obnovují ty vrstvy toho, já nevím, jak se tomu říká, toho obalu ty báně a pořád dokonalují ten vnitřek ty báně, tu organizaci ty báně, no tak to taky o něčem svědčí. Tomu nepotřebuje přesně nikdo žádného Prouska, aby tady učil společnost a hlavně orgány činné v trestním řízení, co je to princip posíbáně, když to řeknu takhle. Ale jestliže se, ještě abych se vrátil k tomu a už víceméně na závěr, jestliže se nám prolomí prostě vyřešit tu lenost, policejní lenost, a já si myslím, že ten Mělník není jediný ty policejní lenosti, že těch územních odborů bude víc, že možná někteří posluchači nám dají za pravdu. Já si třeba tady půjčím takový příklad, když jste, jak jste říkal, před tou čárou zavolal, že mám vykradli sklep, tak přijel sice Žigulík, nebylo to Audi nebo Superb, přijel Žigulík VB, ale v tom byli dva policajti, byli tam minimálně hodinu a od otisku prstů přes nějakého náčrtku, nákresu, fotek udělali všecko pro to, co na tom místě udělat mají. Dneska tam sice přijede Superb, vystoupí frajer a bude vás 10 minut přesvědčovat a maskírovat o tom, abyste to neoznamoval, že mám stejně jedno razítko pro pojišťovnu a že to kolo z toho sklepa stejně nenajdou, protože oni na to nemají ani lidi, ani síly, ani zájem a tak to jde dál. Takže pak se budou ve finále kasat, jak se snižuje kriminalita v České republice. Tak, protože stoupá počet vyšetřených případů. Tak, pochopitelně, když nic nepřijímám, tak mě pochopitelně nestoupá počet případů. Když všechno odkládám, tak pochopitelně mi stoupá objasněnost, protože ze 100 případů, já jich 90 odložím, 10 mi jich zbyde, takže to je ideálně, a těch 10 dokážu jako objasněné, takže mám 100%, protože neodložené případy nejdou do statistiky a tak dále, tak dále, tak dále. Čili já bych jenom na závěr řekl, až se nám podaří, a věřím tomu, že se to podaří, protože, jak jsem říkal, ty klapí u toho písku 2-8, tak ono se to podaří, až bude na té línii a na některé ty taláry těch některých státních zástupců přestane být náležit, že to jsou jenom drahý kusy hadru na věšáku a bude to opravdu plnit veřejný zájem a policie na stupni okres nebo jiným slovy územní obvod nebo ideálně obvod bude opravdu službou veřejnosti, tak si myslím, že to bude takový jakoby špůl, který vylečí, něco jako kdybych to řekl teďka svým způsobem trošičku humorně na závěr, je to něco jako když máte zácpu a ten špunt vyletí, nebo se tomu člověk uleví, tak to bude něco podobného, prostě jestliže nám tady ten špunt lenosti na těch okresech vyletí, tak najednou i ta lokomotiva se prostě pohne a pojede to daleko, daleko lepší. Takže já to vidím optimisticky a myslím si, že teďka jenom proto, že někde nějaký gauner vyhrál, takže ať si myslí, že vyhrál, a já zase tvrdím, že kdo chce vyhrát válku, musí nechat nepříteli vyhrát aspoň 1, 2 nebo několik bitev, aby si myslel, že jako nepřítel úplně blbej a potom vyhraje.
To jsou závěrečná konečná slova Zbyňka Prouskalovce, šmejdu detektiva Zbyňka Prouska, který byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Zbyňku, já vám moc děkuju za dnešní vysílání, za informace, za nové informace. Doufejme, že jste vlil do našich žil dost čerstvé krve k tomu, abychom měli vůbec vůli, abychom nebyli apatičtí, abychom nerezignovali a abychom se pokoušeli s naší společností něco dělat. Já vám moc děkuju, mějte se hezky a těším se na příště. Já vám také děkuju a vyzývám všechny, aby prostě pořád sdíleli tu myšlenku, že gauneři nesmí ovládat veřejnou moc a že gaunerům se musíme stavět, ať to je kdekoliv a kdykoliv, a že to spolu zvládnem. Spolu to zvládnem nejenom koronavirus, ale i šmejdy. Takže to by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a já vás vybízím a prosím, zavítejte na YouTubeový kanál Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače youtube.com/radio.sv Studio Tapin Rádio. Tady prosím, až přijdete, až kliknete, až se vám stránka načte, tak v pravé horní části máte tlačítko odebírat, tak prosím klikněte na toto tlačítko, abyste se stali odběrateli kanálu, nezmeškali jste tak žádný z pořadů, které budeme vysílat nejenom se Zbyňkem Prouskem, ale i další pořady. Přeju vám hezký poslech, pokud zůstanete při poslechu Svobodného vysílače i dalších našich pořadů, vysíláme pro vás 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, zůstaňte s námi, podporujte nás prosím, sdílejte nás prosím, protože my nemáme hodnotnou reklamu, nemáme sponzory tak, abychom si mohli dovolit zaplatit drahé reklamy, takže prosím, staňte se i součástí Svobodného vysílače tím, že nás budete propagovat, sdílet naše pořady a jedině tak společně probouráme tu bariéru mlčení ohledně šmejdího biznesu, organizovaného zločinu a nejenom toho. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju vám tady hezký večer a příště se s vámi těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.